ostří inflace otupí depozitní certifikáty. Ani Trezor vaše peníze neochrání. Kupte si depozitné certifikáty. Depozitní certifikát investiční banky, váš výhodný vklad. Certifikáty v hodnotách 1, 2, 5, 10 a 20 tisíc vo všetkých pobočkách investičnej banky. Vaše šance v investiční bance. Vážení zákazníci, máme pro vás něco nového. Zásilkový prodej celého sortimentu výrobků značky ETA za snížené ceny o 19%. Písemné objednávky Elektro Praga Hlinsko, akciová společnost, zásilková služba, Poličská 444 539 16 Hlinsko. Telefonicky 0454 721, faxem 0454 222 80, a to od 6 do 14 hodin. Nabízíme 6 skupin čajů z dovozu, gastronomické velkobalení. Léčivé se zaměřením na konkrétní chorobu, bylinné a ovocné porcované čaje, instantní čaje, čaje sušené ovoce, sypané čaje s příchutí, bez chemických přísad, černé čaje, jak sypané, tak porcované, čaje z rady Servinstne. Pro malé a velké odběratele vždy od firmy